Vyberte se po stopách největšího génia. Největším světovým vynálezcem. Co to je? Dvoudílné plavky. Fyzikem. Co teď máte v plánu? Rozbít atom. Lyžařem a filozofem. Monarchie je zřízení. Jaké? No, pro prohnilé. Za posledních 100 let byl český velikán Jára Zimmermann. Jára Zimmermann, ležící, spící. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.